Ahoj, vítám vás u novýho rozkecána, klasického a zdravý úderná dvojka VILKO a Práža. Ahoj. Ahoj. No a dneska, VILKO, řekni nám, co budeme probírat a co si rozebereme. Na Hero sa pozrieme na Bellinghama, pozrieme sa na výborného Hojlunda, ktorý je v top forme, a pozrieme sa na Mbappého a na nejaké ďalšie veci, aj napríklad ohľadom Xaviho. Čo sa týka YouTubeovej časti, tak tam začíname teda Tomasom Tuchelom a zápasom Bayern versus Bayer Leverkusen. Takže môžeme začať práve týmto. Možno ešte predtým taký na úvod, viete, že my sme taký celkom príbehoví, tak jeden príbeh z Afkonu, že Pobreže Slonoviny teda vyhralo Afkon. Máme tam jeden vtipný príbeh, že proste tento africký šampionát je asi jediný šampionát, kde vyhodíš manažéra v strede 7 zápasového turnaja a nakoniec ten turnaj vyhráš. Takže vidíte, že aj takéto zmeny sa niekedy oplatia. No a potom taký krajší príbeh. Sébastien Haller 2023 sa vrátil po rakovine, no a teraz strelil víťazný gól. Takže my sme taký trošku príbehoví, takže určite to stojí za zmienku. Vidíte, že možno aj Bayern mohol toho Tuchela vyhodiť už v skupine Ligy majstrov a možno by tú Ligu majstrov vyhrali. Teraz už je neskoro. Takže ideme na ten víkendový zápas Bayer Leverkusen versus Bayern. Ten skončil výsledkom teda 3-0. Bola to pomerne jasná dominancia Bayeru Leverkusen týmu Xabiho Alonsa. Góly tam dával Stanišič, ktorý je na hosťovaní s Bayernom Mníchov, Grimaldo a následne ešte potom v závere Jeremy Frimpong. Tento zápas sme aj streamovali klasicky na našom HERO HERO Discorde. Čo sa týka samotného zápasu, tak Bayern za celý zápas vystrelil iba jedenkrát na bránu súpera. To je hrozne málo. No a v tabulke teda Bayer Leverkusen už má 5-bodový náskok na Bavorov s tým, že vlastne v celom zápase XG Leverkusen 1,54, Bayern 0,61. Luky, len tak čisto proste prvá nejaká reakcia na to. Leverkusen Bayern 3-0. Očakávané, neočakávané. Ako to hodnotíš? My jsme na to koukali, jsme hráli s klukama manažera klasicky, ale měli jsme to zapnutý, takže jsem ten zápas jako po očku viděl a koukali jsme na to, ale neviděl jsem teda úplně jako celý. A co se jako týče nějaký reakce, tak samozřejmě, že jsem byl jako extrémně v šoku, nebo takhle. Ne v šoku, že jako Leverkusen vyhrál, protože mají samozřejmě výbornou sezónu, ale spíš v šoku, že jakým stylem a jak dominantně. A prostě jako nechat se sestřelit 3-0 je jako extrém, víš, že ještě zvlášť v pozici Bayernu, zvlášť v pozici německé jako Bundesligy, tak pro samotnou ligu je to samozřejmě jenom dobře, ale pro Bayern je to letos velká škola a speciálně pro Tuchela, no. Je o titule, dá se povedať, šťastie rozhodnuté? Zatiaľ Bayer Leverkusen ještě neprehral ani jeden zápas. No jasně, to je prostě obdivuhodné. To samozřejmě je, ale o titul v žádném případě rozhodnutý není. Jakože tam furt prostě může přijít závěr sezóny. Známe to, jo, prostě viděli jsme, co udělal Dortmund minulý rok. Oni prostě se v uvozovkách snažili, aby to prostě nevyhráli a nakonec se jim to povedlo. Víš, že ztráceli extrémně jako a pak úplně ještě ten poslední zápas. Takže on někdy je to o nervech, není to jenom o té kvalitě a potom je v posledních 5-6 kolech už bude víc znát nějaký větší tlak, už to bude taky, že jsou favoriti, víš, budou mít třeba, nevím, 3-5-bodový náskok na konci, například. A tam bude záležet, víš, přijde jedno klopítnutí, už začneš o sobě pochybovat, přijde další a ono už se to potom s tebou rychle sveze. Vem si Arsenal minulý rok prostě v Premier League. Jo, a to mají zkušenější tým prostě. Myslíš, že jedna prehra může být taká zlomová pro Bayern Leverkusen? Lebo oni vlastně v posledních zápasoch tam dali to... Po psychické stránce to tak jako může být klidně, že jo? Protože oni prostě neprohráli a víš, že nebo cítí se neporazitelný, ale ta psychika fakt dělá hrozně moci. Prostě můžeš prohrát jeden zápas a můžeš si říct, ty vole, no tak teď už můžeme prohrát kdykoliv, že jo? A budeš mít další zápas zase tu prohru v hlavě, no. Takže, jak říkám, minulý rok jsme viděli příklady Dortmundu v Německu a příklad Arsenalu v Premier League. A ani jeden z těch týmů to nezvládl v hlavě prostě. To nebylo o tom, že by na to neměli fotbalově nebo takticky nebo nějak. To prostě jenom nezvládli v hlavě. A teď je otázka, jestli to Leverkusen a respektive Xabi Alonso dokáže udržet a dokáže ty hráče udržet fokusovaný a po nějaký té ztrátě, která určitě přijde a přijde i nějaká prohra, nevěřím, že dojedou sezonu bez prohry, tak aby je dokázal Xabi potom nastartovat, protože teď se samozřejmě hraje krásně, jsou prostě neporažený, takže to samozřejmě po psychické stránce ti dává hrozně moc. Mhm. Inak čo sa týka tých samotných šancí, tak vlastne pred zápasom s Bayernom Opta predikovala, že Bayer Leverkusen má 48,5% šancu vyhrať Bundesligu. Po tejto výhre táto vlastne šanca podľa toho ich superpočítača vzrástla na nejakých 68%, s tým, že vlastne už sa ani nejako neudáva niekto iný, že by do toho mohol zasiahnuť. Už je to vlastne iba o Bayere a Bayerne Mníchov. Takže asi toľko k tomu, s tým, že vlastne Bayer Leverkusen zvíťazil v 31. zápase v rade, vo všetkých súťažiach. No a čo sa týka nejakých bundesligových tímov, tak iba jeden tím dokázal vyhrať tých zápasov viacej a bol to vlastne Bayern Mníchov pod vedením Hansiho Flicka z roku 2019, alebo respektíve 2019 do 2020. Takže v tomto smere obdivuhodné, čo predvádza Bayer Leverkusen a čo predvádza Xabi Alonso. Môžeme práve nejako toho Xabiho. Luky, bez hľadu na to, či teda vyhrá titul, nevyhrá titul, či bude prvý, druhý, teoreticky stále možno ešte aj tretí, myslíš, že už Xabi sa proste tak, že už proste bez hľadu na to, ako táto sezóna dopadne, či vyhrá titul, nevyhrá, že už tam ten záujem u neho bude, že už si urobil to meno? Alebo myslíš, že... Bez ohľadu na to, jak dopadne sezóna, tak už teď si udial meno. To je ako jednoznačne. Pokud vyhraje ligu, tak se reálně okamžitě vlastně zapíše mezi top trenéry. Samozřejmě bude záležet, jestli to potom potvrdí, ale kámo, kdo ti dokáže vyhrát titul v německé lize proti Bayernu Mnichov? Tak naposledy to dokázal Klopp. Tak jsem chtěl říct, no, že naposledy to byl Klopp prostě. Od té doby nikdo. Tam je 11 titulů Bayernu Mnichov. To samozřejmě je otázka, jak na to naváže, jak to potvrdí potom někde jinde, což počítám s tím, že jako po sezóně půjde pryč. Neočekávám, že by další sezónu zůstalo v Německu. A otázka, no, jako jak prostě na to dokáže navázat potom v dalším angažmá, ale je to neuvěřitelný a proto i když jsme minule srovnávali, že De Zerbi versus Xabi Alonso, tak pro mě je to prostě absolutně nesrovnatelný. Jakože... Pro mě je to prostě jako úplně jiný svět. Samozřejmě je otázka, jak ty manažeři uspějou potom dál. To se samozřejmě může stát, že De Zerbi bude úspěšnější v dalším angažmá, to se samozřejmě může stát. Ale jako momentálně, jak jsou na tom, tak podle mě Xabi Alonso prokazuje mnohonásobně víc, že on patří do nějakého top klubu, než právě ten De Zerbi. No. Jinak myslíš si, že... tam je úplne, že 100% šanca, že Xabi odíde. No my sme to aj nejako rozoberali vlastne v tej diskusii nášho Discordu, čo to máme ten channel, že futbalové diskuze, že či, lebo sa s tým nejako úplne že ráta, že proste musí odísť. Ale vieme, že aj Klopp ostal po tom titule a vyhral druhý titul. Hej, bola tam, neviem, nejaké to finále Ligy a ostal proste, lebo proste si povedal, že tak ešte nejdem, že ešte možno si chcem kopnúť tú Ligu majstrov, možno chcem uhrať ešte niečo viacej, možno to chcem vyhrať dvakrát. My sa o tom bavíme ako o nejakých hotovej veci, ale myslím si, že vôbec nie je téma, že by Xabi Alonso ostal? No tak jako jasně, že to může být téma, ale já si myslím, že spíš odejde. Že kdybych si měl vsadit, tak si vsadím na to, že bez hledu na to, že vyhrá titul, nevyhrá titul. Takhle, já se bavím o situaci, kdy vyhraje titul. Kdy vyhraje titul, tak myslím, že hned skončí teda. A mně by to i dávalo smysl, jakoby, co tam můžeš dokázat víc? Jasně, můžeš to vyhrát po druhý. Ale jako ta šance, že to zopakuješ, je fakt hodně malá. Jako. Protože Bayern, pokud nevyhraje titul, tak extrémně znova posílí. Že jo? A zároveň i ta motivace těch hráčů. Prosím? To by Bayernu trošku je pomohlo. No jasně, tak pro Bayern to samozřejmě je dobře takováhle konkurence, ale víš, že pokud by Bayern nevyhrál titul, tak by mega posílili, plus z Leverkusenu určitě někdo z těch hráčů odejde. 100% o ty největší hvězdy bude zájem, velký. Takže, a samozřejmě potom oni někoho nakoupí, to je jasný, otázka, ale jak ty hráči nakoupí, jestli ty hráči prostě dokážou aklimatizovat a vždycky do Bayernu budou lepší hráči než do Leverkusenu. I kdyby mě zajímal ty stejný hráči, ten hráč si prostě stejně vybere jakoby Bayern. Takže Měl by to extrémně těžký to obhájit a za mě by to ani moc nedávalo smysl zůstávat. No. Hmm. Čo týka týchto hráčov, tak tam hlavne teda záujem o Frimponga môže byť. Ten síce teraz naposledy nehral. Potom samozrejme Grimaldo, ten je neuveriteľné bomby. Ten už má snať, ak sa nemýlim, 15 gólov a asistencií v rámci jednej sezóny. Frimpong, Grimaldo, možno Boniface. Má výkupku, tam píše Peťo, že on to má těch 40 milionů. 40 milionů. Takže ten na 99% odejde. Otázka, kam s ním, protože on hrá fakt hrá sice wingbacka, pohybuje sa strašne vysoko. A teraz otázka, či ho nejaký tým vezme na krídlo alebo na beka. Pretože na toho beka to môže byť fakt prúser. Môže, ale na 100% to nikdo riskne, že vem si tohle stejný si říkalo o Hakimim. Víš, že je moc ofenzivní, že neumí bránit, ale... Toto mi príde, že je až ešte väčší level ako podľa mňa ako Hakimi. Môj názor. Uvidíme, uvidíme, ale já jsem přesvědčený, že určitě někdo veme. Tam jsem si jako na 100% jistý, že on přestoupí v létě. Tak můžeme chvíľočku o Frimpongovi. Tak kam? Kto si myslíš? Lebo je to fakt ofenzívne lagený back, ktorý sa proste pozične reálne pohybuje v priestoroch krídla. To je proste tak to je. To je proste fakt. S tým, že my sme vlastne Leverkusen sledovali na našom Discorde asi posledné 3 zápasy. A ja neviem, či je to akože dosť na krídlo. Pretože on tam vlastne v tých posledných 3 zápasoch, čo tam nastúpil, tak on tam nevyriešil všetky situácie dobre, niečo tam popálil a tak ďalej. Samozrejme, bolo to pár zápasov tých posledných, ktoré mu jednoducho nemuseli výjsť. Ale či to stačí na krídlo, to zase neviem. Na beka to zase môže byť trošku prúser. Otázka, kto hrá na tých wingbackov. Za mňa bych sa neomezoval na toho, jenom toho wingbacka. Vůbec ne? Vážně? Jakože za mě jasně může hrát, ale nemyslím si, že tým, který hraje na wingbacky, tak ho koupí. Myslím si, že prostě půjde do 4. Že prostě to někdo riskne. Ale do obrany. No jasně, určitě do obrany. Že prostě to někdo riskne, veme ho do 4 a že prostě on má tu výkupku. Protože kdyby neměl výkupku, tak on jde za 70-80 ten týpek prostě. Takže myslím si, že vzhledem k té ceně to někdo prostě riskne. A řekne si, hele, jsou 2 varianty, zkusím z něho prostě udělat ideálně beka, naučím ho bránit, ale vždycky je ta možnost, že můžou přepnout i na 3 stopery, že jo. Ale myslím si, že za těch 40 to určitě někdo vezme, jakože o tom jsem přesvědčený. No. Ale zase teoreticky může být kludně nějaká varianta, nějakého hybridu, ľavý stoper ostává, přesně, to se může stát. Kámo, vem si například i třeba, kdyby šel do United, jo. Což jako nevím, proč by si vybral zrovna United, ale čistě teoreticky po taktické stránce, tak úplně v pohodě by takhle mohli hrát, protože nalevo má Shoa, který jako je na půl stoper, úplně v pohodě. Mohl by hrát v uvozovkách, když dřív v Chelsea hrál Aspy levýho beka. Víš, hrál jakoby na 3 stopery takový fejkový, a bylo to takový hybridicky. No jasné. Takže tak já v tom vůbec třeba nevidím problém ve Frimpongovi ve 4členné obraně. Každopádně okrem Frimponga je tam právě ten Grimaldo, Boniface spálil do toho zranění. Máme tam potom samozrejme Virca, tak to je obrovský hráč. Tam sa hovorí, že by mohli ísť do City, čiže môžeme očakávať určite aj nejaký výkup, ale ako priznám sa, jednak chcem vidieť Xabiho možno čím skôr v nejakom top týme. Mne by sa teda páčil v tom... Ještě sorry, jedna věc k těm backům. Vem si, že Tottenham hraje s krajníma backama Pedro Porro a Udoji. Kamo, v životě bys neřekl, že ani ale hrajú v strede zálohy v podstate, no. No, ja viem, ale akože nemáš tam 3. stopera. Nemáš, oni hrajú vlastne ten build-up 2-3-5. No práve, a ty by si vlastne v živote neřekl, že i kdyby jeden z nich, tak dokáže hrát klasického krajního beka. Sú oba proste čistí wingbacki. A hrajú, kámo, oba hrajú toho wingbacka. Teda klasického beka. Že oba takhle brutálne ofenzivní hráči hrajou toho beka. Takže já bych se na to neomezoval, stejně jako dřív bychom si řekli, že je absolutně nereálný, aby hrál Kevin De Bruyne a David Silva vedle sebe. V jedné sestavě a uprostřed hřiště. Takže já bych se na to neomezoval. Ale určitě bychom to aspoň hodnotili, že může tam být ten risk. Lebo teda všetko zaobali tou frázou, že možno to vyjde, alebo tak to je také, že teraz vlastne tu ani nemusíme nič vlastne rozoberať. Určitě to jeden z těch aspektů, kterých třeba brať v úvahu. Je, ale za mě vzhledem k ceně, tak bych to vůbec neřešil. Já bych tohle řešil kdyby neměl výkupku, a bavili jsme se o tom, že za ní dáváš tady prostě jak za Hakimi, jo, za kolik, 60, 70 nebo něco takového. Myslím, že za 60 šel z Interu do PSG, jak se nemýlím. No, tak víš, tak tam bych si říkal, to už je zase dalších tady 20 minimálně navíc, už je docela dost. A tam už bych jakoby řešil, jestli investovat tolik, ale kámo 40 se tady dává za průměrný hráče už dneska. A za takhle jakože kvalitního hráče s takovýma číslama, tak já si myslím, že to vůbec nebude o tom, že by měl jakoukoliv nouzi, a naopak si myslím, že to bude boj několika klubů. A bude ale možná ještě lepší je právě Grimaldo. No ale Grimaldo nemá výkupku, čísla, ale nemá Grimaldo výkupku, nemá také jméno. A bude dražší Grimaldo. Tam důležité je, že i Frimpong to opakuje už. Jo? Jo, že prostě Frimpong, to není první sezóna u Frimponga. Zároveň Frimpong, jako Grimaldo samozřejmě je jako výborný, má tu sezónu číselně jako ještě lepší, ale podle mě, co se týče nějaký atletičnosti a těchto věcí, tak je na tom jako Frimpong mnohem líp. A ten Grimaldo prostě může mít limity v tom, jako takhle, může být samozřejmě taky výborný, jo? Ale může mít zároveň i ty pohybové limity, že na tom není až tak pohybově dobře, jako by třeba ten Frimpong. No? Že já si dokážu představit, že kam Grimaldo by v klidu mohl hrát střed hřiště. Ten týpek je na tom technicky tak dobře, že ten by jako mohl hrát kdekoliv. Ale a což třeba Frimpong ne, no. Je to otázka, no, ale u Grimalda bych se nedivil, kdyby zůstal. To by musela přijít fakt nějaká jako extrémně dobrá nabídka, aby pustili oba. Jako Frimponga nebudou mít na výběr vzhledem k výkupce, a Grimaldo pravděpodobně tak podle mě tam bude ještě Virc, ten bude asi taký najžhavější, by som povedal. Zase celý kádr nerozpredají, tomu neverím. No právě, otázka, ten Virc zase bude stát extrémní raketu. To taky 80? Bude jako, no, to možná i víc, no, minimálně 80, no to prostě. To se bude pohybovat někde okolo kila a to taky do toho každý nepůjde už. No, no jasné. Každopádně o těch šanciach na titul sa rozprával aj Lothar Matthäus, legenda Bayernu Mníchov. Ten povedal, že nepochybuje o tom, že Leverkusen bude šampiónom, pokiaľ budú hrať takýmto spôsobom. Není dôvod pochybovať o tom, že takto nebudú pokračovať. Vyrástli ako spoločne, ako tím. Majú lídra v Xabi Alonsovi, ktorý má všetko pod kontrolou. Leverkusen je veľkým favoritom na titul. Pokiaľ niekto hovorí niečo iného, tak nevie vlastne o futbale nič. S tým, že vlastne okomentoval aj Bayer Mníchov, kam teraz vlastne smerujeme. Bayern nehraje s presvedčením, rozhodnutia, ktoré urobil Thomas Tuchel pred zápasom, vychádzali z jeho presvedčenia, ale nefungovali. Pokiaľ prehrajete 3-0, pak ste určite udelali chybu v zostave. Přesto Leverkusen v posledných týdnech hraje fotbal ve vlastní líze. Tuchel a tým, respektive ten Bayern Mníchov, si musí položiť otázku, čo udelali špatne. Taká trošku slovensko-český preklad. Každopádne, ak pôjdeme na ten Bayern Mníchov, tak už vlastne pred zápasom sa vynorili nejaké otázky, čo to vlastne Tuchel poskládal. Hlavne teda všetci sme videli, že išlo o prvý zápas Bayernu Mníchov s 3 stopérmi. Vlastne v celej sezóne takto nehrali ani raz, a vlastne v tom najdôležitejšom zápase prišla takáto zmena. Vlastne Tuchel sa snažil kopírovať to, čo hrá Xabi Alonso, takže vlastne úplne totožná zostava, nejaké to 3-4-2-1 môžeme povedať, s tým, že vlastne sa snažil vystaviť tých hráčov do súbojov 1 vs 1, s tým, že veľkú vlnu kritiky a takých tých otázok, že pre pána Jana, čo to robí, vyvolalo hlavne teda nasadenie Diera na úkor De Lichta, ktorý vlastne po tom, čo prišiel, alebo čo sa vrátil Kim z ázijského poháru a upamecáno zo zranenia, tak vlastne sedel. A o budúcnosti De Lichta sa budeme baviť. Luky, čo na to vravíš? Dier vyslovene nehorel ako v tom zápase. Každopádne máš tam stopera, za ktorého si zaplatil 70 miliónov. Upamecáno sa vrácia po zranení, Kim sa vrácia z ázijského pohára. A aj napriek tomu ich proste šupneš do zápasu, čo sa akože môžeme brať, však neboli nejako dlho out, ale máš tam toho De Lichta, ktorý je fit, ktorý hral pomerne dobre posledné zápasy, a ty ho opäť necháš na lavičke, keď sú všetci fit. Že myslíš si, že De Lichtová budúcnosť sa proste blíži ku koncu v Bayerne Mníchov? Ja si myslím, že De Lichtová budúcnosť je navázaná na Tuchela. Pokud by Tuchel nějakým zázrakem přežil do další sezóny, tak De Ligt určitě odejde v létě, to je jistý. Jako nevěřím tomu, že by šel do další sezóny s tím, že by byl Tuchel manažer. Naopak, pokud Tuchel odejde, respektive ho vyhodí, tak si myslím, že De Ligt může úplně v pohodě zůstat a jakož nikdo jiný není takový magor, aby dal Diera před něj. Mm-hmm. To je jako nikdo jiný neudělal. Gio se pýta, že kdo by za něho zaplatil? To je taky otázka, no, že otázka, kolik by za něj chtěli, tak jako víš co, pokud by ho Tuchel nehrál a preferoval by před ním Diera, tak za ní nemůžou chtít ranec. Chápeš, ten hráč, jakože pokud by fakt Tuchel zůstal, tak... V minulé sezóně byl ale De Ligt nejlepší hráč Bundesligy. No jasně, prostě ale to se jako reálně jako nehraje prostě, nebo víš, dostává před ním přednost i Dier, před kterým dostával přednost Davies. A Emerson dostával před ním přednost na stoperovi. To je fakt. Jo, to je prostě fakt. A ty k tomu potom musíš přistupovat i k té cenovci. Ty nemůžeš chtít 60 milionů za hráče, který ti nehraje a hraje před ním Dier, který ho si koupil za 4 miliony. Takže ta cena samozřejmě nebude 5 milionů, jo? Ale nemyslím si, že by měla být nějak extrémně velká. Jakože, ale za mě je to i fakt zbytečný. Zkus nějaký nástrel. Já si myslím, že okolo 40 milionů. Jako. A právě za tu cenu si myslím, že už by po něm spoustu týmů šlo. Tak mne 40 príde až také, že akože strašně málo. Jak píše Gio, že stál 70. No jasně, ale nehrál prakticky, nebo 3/4 roku nehrál, víš, jakože. A je to důležitý je, že oni by s ním nepočítali, by byl stoper číslo 4. Si nemůže říct 70 milionů za hráče, se kterým nepočítáš. Samozřejmě se odvíjíme od toho, že počítám za situaci, pokud by byl 4. stoper, to znamená UPA, s Kimem základ, Dier první náhradník. A pokud by to takhle bylo do konce sezóny, tak ty za ní v životě si nemůže říct 70 a nikdo ti tak to nedá. Ani tam nejde o to, či Dier je druhý akože náhradník alebo nie. Tam ide o to, že podľa mňa De Ligt zvažuje budúcnosť bez rozdielu na to, či tam ten Dier je pred ním alebo nie je. Pretože De Ligt asi neprišiel z Juventusu, kde to bolo nemastné, neslané, robí do Bayernu proste trojku. Jo, s tím naprosto souhlasím, no. Ale tak on, jako takhle, já si myslím, že když se vymění manažer, tak bude v základu on s Kimem. Jako za mě je De Ligt prostě lepší jako Upamecano. Takže já si jako... Takhle, já si v první řadě nemyslím, že by v Tuchel zůstal do konce sezóny. O tom se můžeme rovno bavit, že ty jo, si nemyslíš, že Tuchel zostane? Nemyslím si to. A proto počítám, že De Ligt odejde. Jo, já si myslím, že se prostě mění a De Ligt spíš zůstane. A těch 40 je navázaných čistě na tu hypotetickou situaci, jaká se teďka stala. A kdyby pokračovala do konce sezóny, tak teď je samozřejmě za ní blázně zda, jako nebo 40 je extrémně málo. Ale představa, že do konce sezóny bude tam sbírat jako po minutách a nebude hrát ani v základu, tak ty si za ní prostě nemůžeš říct ranec. No. Ale jak říkám, já spíš nepočítám s tím, že Tuchel zůstane a bude to tak, že De Ligt zůstane a bude příští sezónu hrát normálně základ zase. Myslíš, že nedokončí ani sezónu, alebo bude po sezóně nějaký ten taký ten typický meeting, sa prehodnotí, čo sa urobilo, čo sa neurobilo a tam sa vyvodí nějaký záver? Jo. Asi spíš bych si typl po sezóně, ale jakože když záleží na formě, víš, když přijde nějaká krize a znova ztratí a ten náskok místo 5 bude 10, tak si myslím, že už to může stát úplně v klidu během sezóny. Úplně v klidu. A nemalo by ho právě Vegně Bayernu Luky podržať? Jako teraz len špekulujem, nehovorím svůj názor, protože vlastně toho Nagelsmana vyhodili. Dobre, on to mal poměrně dobře rozhorané. To byl prostě fakt. Hrál tam o ty 3 poháre, hrál tam tu Ligu majstrov proti City, respektive predtým zápas. Stáli nějaké velké peniaze a tak dále. Vyhodili ho, my sme to proste kritizovali. Samozrejme, hrá lepší futbal ako Tuchel a tak ďalej, to je proste fakt. Ale teraz máš tu Tuchela, kvôli ktorému vlastne vyhodili Nagelsmana. A ty ho vlastne opäť vyhodíš po roku. Čiže keď toto príde ako dobré rozhodnutie, že už keď teda toho Nagelsmana vyhodili a dali priestor tomu Tuchelovi, že áno, my ti veríme, lebo že ty nám tu cenu dokážeš vyhrať, OK, vyhral iba ten titul jeden, ale to je jedno. Že dali do neho obrovskú dôveru, vyhodili svojho manažera, ktorého tam mali, ktorého zaplatili veľké peniaze Lipsku, ti príde ako vhodné to po roku vlastne opäť seknúť? Lebo to je také, že... Jako Nagelsmann, chápeš? No. Jako v mém úhlu pohledu ten tým jakoby nikam neposunul. No on ho neposunul, to je samozřejmě jasné, že ho neposunul. A má jakože brutálně lepší tým? Má Kejna. Kámo, tak jako jestli máš týmu Kejna nebo Choupo-Motinga, tak to znamená, že máš brutálně lepší tým? No jasné, ale len vravím, že prostě často tu dáváme ty argumenty, že prostě potřebuje čas, potřebuje priestor a tak ďalej. A teraz, OK, Tuchel možná ani v fanouškovských očích tak ďalej nie je veľmi populárny, fakt ten futbal nie je dobrý a tak ďalej, ale keď si toto nejako odmyslíme, tak nemali by aj na Tuchela platiť tie rovnaké také tie meritka, že aj on potrebuje nejaký čas, dali mu priestor, dali mu obrovskou dôveru, ktorá ich stala veľké peniaze. Času, teď už tam je rok a půl za chvíle. Tak vyšiel niekedy v apríli, nie? Alebo polovici marca. Na konci sezóny to bude rok a půl. Nemůže to být Luky rok a půl. On vlastně přišel před čtvrtfinále. No je dobře, dobře, tak rok a čtvrt, jakoby. Na konci sezóny. To je jakoby závěr jedné sezóny a celá druhá sezóna. A pokud tam jako dost času? Kamo, jako pokud nedokážeš udělat ani titul s Bayernem. Tak jeden urobil. Dobře, udělal ten jeden, který mu připravil jakoby Nagelsmann. A ještě ho udělal absolutní náhodou, jakože absolutní náhodou. A treba povedať, že Nagelsmann mu to nepřipravil úplně nejlepší. Ne, já neříkám, že mu to připravil jako nejlíp, ale zároveň neměl pětibudovou ztrátu, že jo. Ale vyhrál ho absolutní náhodou, jakože to nebylo v ničem, jakože přišel do Ligy mistrů, udělal ostudu ze City, vypadl z poháru a teď a v lize prostě úplně buďme k sobě upřímný, posral to i v lize a jenom jako díky obrovskému štěstí nakonec ten pohár získal. Neberu mu to, získal ho, vyhrál, gratuluju. A teď máme druhou sezonu, z poháru už vypadli zase, že jo. Ano, vypadli s někým z té třetí ligy, nebo druhý, nebo s kým. Ano. Takže zase ostuda v poháru. V lize mají pětibodovou ztrátu. Ale minule jsme vytěhali ty body, že na počty bodů, OK, možná teraz ztratili 3, tak trošku se to změnilo, ale nie je to úplně jejich nejhorší sezóna. Ne, souhlasím. Skoro je to výborná sezóna Bayeru Leverkusen. Souhlasím. Otázka, co teda jako v lize mistrů. A plus, na hru se nedá dívat. To je pravda. A plus na hru se nedá dívat, takže jakoby, kde jsou nějaký pozitiva? Nebo co je vlastně pozitivum práce Tuchla? No pozitiva budeme hledat ťažko, to je pravda. No, já len vravím, že tam, kde mají plaky ty argumenty, které často tu opakujeme. Že prostě dajte mu čas, investovali jste do něho, kvůli němu jste vyhodili. Já to chápu, ale je rozdíl dávat čas někomu, kdo hraje, nevím, jakože buď kde vidíš nějaký progres, že se něco jako zlepšuje, a nebo v týmu, který jako má nějakou extra jako velkou konkurenci, ale prakticky on přišel, kámo, to je, jak kdyby někdo přišel do City a najednou přestal vyhrávat trofé. A to je ještě extrémně těžší, že v Bayernu se jako furt mění manažeři, tak každý 2 roky je tam někdo jiný. Takže tam je to jako klasika, že se mění. A v City by to bylo ještě náročnější, ale že si představ, že kdyby někdo přišel do City a najednou by z posledních 5 let prostě vyhrál jednou. Víš, že to prostě bys taky neříkal dej mu čas, protože ten kádr je prostě jednoznačně nejlepší v lize. Jasně, lidi můžou nadávat na to, že někdo nemá formu, Gorecka, blablabla, Gnabry a tak, ale reálně je to mnohonásobně lepší než jakýkoliv jiný tým v lize. Grimaldo byl hráč, který přišel prostě zadarmo před sezónou, nikdo ho nechtěl reálně. To, že je teď výborný, je prostě samozřejmě práce Xabiho Alonsa, ale není to nejlepší levý back na světě. Nebo nebyl minimálně před sezónou, chápeš? Takže jakoby ten tým je extrémně silný a za mě Tuchel jako neudělal vůbec nic pozitivního, je špatná atmosféra, nebo aspoň vypadá, že špatná je atmosféra v kabině, hraje se hrozný fotbal a výsledky nejsou. Ty nemáš ani jednu z těchto 3 věcí. Mm-hmm. Za mě jako tam samozřejmě my se můžeme bavit o tom, že není závěr sezóny, já se bavím o momentální chvíli, že ono pokud doběhne do konce sezóny a skončí třeba těsně druhý, že ví, že prostě budou vyhrávat, ale Leverkusen bude taky vyhrávat, dostanou se daleko v lize mistrů, tak řeknu jo, OK, tak jako zaslouží si prostě šanci. Nakonec dostal se daleko v lize mistrů, porazil nějakého velkého soupeře, třeba nějaký velký tým, vypadl třeba bohužel v semifinále, OK. V lize skončil třeba obod o 2-2, ale měli extrémní sérii, jenom Leverkusen prostě všechno vyhrával, tak bych ho taky nevyhazoval. Ale je otázka, jakože v momentální situaci nemám důvod ho nechávat. Tam jediný je ten, že bych ho nechtěl vyhazovat v půlce sezóny, takže bych mu dal čas do konce. A otázka, co převede do konce sezóny. No. Tak tam hlavně asi ta Liga majstrů bude rozhodovat. Pojďme si určitě, uplývat. Určitě, no. Potom se samozřejmě můžeme bavit, kto za něho a čo ďalej. Jinak aj samotný Tuchel se teda vyjadril, že preberám zodpovednosť za taktický prístup k hre a je samozrejme, že dnes musím niesť vinu. Mali sme celý týždeň na prípravu a mojou úlohou je prísť s nápadmi a presvedčiť svojich hráčov o tomto prístupe. Žiaľ, dnes to celkom nevyšlo. Nie je to prvýkrát a nebude to ani posledný v mojej trénerskej kariére. Týždeň sme sa dobre pripravovali a očakávali od seba veľa, ale nakoniec sa vraciame domov s prázdnymi rukami, tak sme to mohli preložiť. Inak často teda tým omielaným argumentom, prečo Bayern prehral, bol práve tí traja stopéry, s ktorými nehrajú, potom Sasha Bey vlastne na ľavej obrane, alebo na ľavom wingbackovi, kde nehral asi snáď posledné 3 alebo 4 roky a dosť mu to robilo problémy, že tam hral cez nohu. Ďalším nejakým argumentom, ja neviem, potom sú nejaké striedania a tak ďalej, a tak ďalej, a tak ďalej, to, že Kimmich nehral v základe, pritom už vraj na to mal kondíciu, to už samozrejme nejaké domienky a tak ďalej, však po bitke každý generál. Každopádne mne sa celkom páčilo, ako Kimmich prebral zodpovednosť práve s Thomasom Millerom. Tí povedali, že čo týka napríklad Thomasa Millera, povedal, že my tu máme hráče, ktorí hrajú pravidelne proste medzinárodný futbal, že proste majú tú repre kvalitu a že to nie je tým pádom, že to nie je o taktike, že oni majú prevzať zodpovednosť, oni majú robiť nejaké inteligentné rozhodnutia, keď majú loptu, majú sa chápať, majú robiť nejaké nábehy a tak ďalej a tak ďalej. Čiže Miller sa tak trošku zastal práve Tuchela, no a Kimmich povedal, že to nie je o rozostavení, ale že proste že tým ako my by sa mal vedieť adaptovať na hociaký systém. Že jednoducho to nie je o rozostavení. Tak čo vravíš na to, že bola tá formácia, to rozostavenie fakt, že kľúčovým dôvodom, prečo prehrali? Alebo sa skôr prikláňaš k tým slovám Kimmicha, že máme kvalitu, tak proste hráme inak, ako sme hrali celú pol sezónu, tak nemá to urobiť rozdiel, lebo my sme Bayern a my sme proste tí, ktorí proste zarábajú veľké peniaze a tak ďalej, proste sú veľmi dobrí hráči, alebo najlepší hráči v Nemecku. Jako je to nějaká kombinace, ale určitě to rozestavení na to 100% mělo vliv. A i výběr hráčů, respektive uspořádání na ty konkrétní posty. Takže nějaká jako kombinace určitě. Za to samozřejmě můžou i hráči, nikdy to není jenom o trenérovi, ale zároveň tomu prostě nepomáháš, když koupíš novýho pravýho beka, který hraje v Turecku, je vyukaný z toho, že jde do Bayernu a ty ho hráš na levýho wingbacka, kde prostě dobrý, ne, někdy v minulosti si teda říkal, že tam hrál, ale už je to několik let zpátky prostě. Takže... Já jsem čítal, že asi před 4 roky tam naposledy nastúpil, že nie je to také, že prostě nie je taký ten univerzál, že by tam niekedy tak hrával, že častejšie proste na tej ľavej strane. Proste drtil tú pravú lineu, no. No, takže asi tak a i ty rozhodnutí proste s Dyerem a podobne, tak to je to proste minimálne. A Dyer neodohral zlý zápas inak. Neříkám, že odehrál jako nějak zlej zápas, ale kam už jenom to, že upřednostníš prostě před De Lichtem, který bych vůbec neřekl, že má špatnou formu, když nastoupí, tak je podle mě minimálně zvláštní. No. Za mě Upamecano byl v tomto zápase jakože tak dvakrát horší jako Dyer. A to se jinak sám z Dyera, jakože trošku uškrňám fanoušikom Bayernu, však viete, ako to tu na Discorde chodí, tu nikomu nič neprejde a každý... Specialista na stopera. Je to tak, špecialista na stopera, ukázal to. No a tu na Discorde si fakt nikto nič nedaruje, takže tu ako náhle tvoj tým urobí niečo vtipné, tak hneď to všetci vyhodia na oči, tu je proste drsné prostredie Každopádně může zobrať Kanea z Tottenhamu, ale nemůže zobrať Tottenham z Kanea. Tak to asi vyzerá. Myslím si, že fakt je tak napísané, že prostě ten Kane nevyhrá. Bayern vyhrál 11krát titul v rade. Príde tam Kanea, že to nevyhrajú. Ako podľa mňa je to fakt nikdy napísané. Kámo, tak ten musí být hotový chudák. Kámo, jako možná. Nebo víš, jakože musí z toho být chudák hotový. Já má extrémní smůlu, že jo, to je jako. To je přesně, kámo, jak když hraješ manažera, vole. A prostě ty víš, že ten druhý tým neměl žádnou střelu na bránu. Ty vedeš 1-0, úplně drtíš, máš 28 střel a ty prostě víš, že to skončí 1-1, že to je tak napsaný. Ale bylo by zajímavé sledovat, že prostě přijde tam Kane a zrazu prostě tomu Bayernu se jakože prestane dálit. Samozřejmě nie je to Kaneom, že Kane má stále čísla a stále může dobehnout toho Lewandowského, to je prostě stále reálné. Ale bylo by to nesmírně jako fakt, já mám Kanea hrozně rád, ale bylo by to fakt komické, keby zrazu po jeho príchode, čo mala byť stávka na istotu, my tak inak dosť často rozoberali, nie? A my ty si bol taký, že nech nejde do Bayernu, ja som hovoril, že nech ide do Bayernu, že proste trofej a tak. Bolo by to nesmierne komické, keby urobí v úvodzovkách krok na istotu, čo sa týka trofejí a vlastne v prvej nevyhra žiadnu, pretože nevyhrali superpohár, nevyhrali nemecký pohár, ho nevyhrajú, možno nevyhrajú Ligu a Ligu majstrov, tak to by bola asi najhoršia sezóna Bayernu Mníchov za XY rokov a pre Kanea by to bola prvá sezóna v Bayerne. Ako, to by bolo celkom také vtipné trošku, vieš. To je ono. Je to tak, měli do United. Sice by jaký nic nevyhrál, ale aspoň by byl nejlepší střelec Premier League. Po Solankemu. Yes. No, môžeme ísť teda na ďalšiu tému, ktorá podľa mňa celkom hýbala internetom v posledných dňoch, a to je Barcelona a situácia okolo Frenkyho de Jonga. Vyšli na povrch samozrejme také trošku bulvárnejšie správy, ale dosť to vybuchlo na internete. Že vlastne de Jong má na stole kontrakt už 3 mesiace a zatiaľ teda nejako neodpovedá, nejako nekomunikuje, nic sa nedeje. Či ten kontrakt chce alebo nechce nejako predĺžiť. Je tam veľa informácií, veľa bulvárnych správ, takže tie rôzne názory, prečo a aký kontrakt má na stole, sa fakt líšia. Každopádne treba povedať, že Frenkie pred mesiacom povedal, že je v klube, ktorý proste miluje, že tu chce hrať ďalej a tak ďalej. Potom je tu samozrejme nejaká ďalšia bulvárna správa, ktorá hovorí o tom, že Frenkie chce ostať v Barcelone, ale napríklad, že si odmieta znížiť plat, že nechce mať menej, ako má teraz. Faktom je, že čo sa týka jeho platu, tak má asi nejakých 700 000 týždenne, čo je proste plat úplne z inej planéty. To mu môžu závidieť aj akože hráči, ktorí tam dávajú proste, má skoro double plat Kevina De Bruyneho. Skoro, vravím, skoro. No a objavili sa správy, že teda ak nie, tak bude musieť odísť toto leto. Vieme, že už sme takú situáciu raz... Dokde má plat? Teraz smlouvu. 2026. No jasné, no a tak to jako v jeho pozici, proč by prodlužoval a snižoval si plat, to vůbec nedává smysl, že? To je zase to barcelonský, víš, že oni mu ten plat dali a zase jsou tady, no vole, no ok, ale prostě dali mu to, patří jakoby k top hráčům, je jasný člen základní sestavy, stavební kámen, ale jaký to, no hraješ dobře, ale potřebujeme, aby si bral méně peněz. Ale pojďme si upřímně, kdo by to dělal, kámo? Zaslouží si 300 000? 700 000, sorry. 700. Nezaslouží na jednu stranu, souhlasím, že nezaslouží, na druhou stranu představ si jeho situaci, chodíš do práce, seš v té práci, předvádíš, jak dlouho tam je, 3 roky v Barceloně už? Možná je viacej. No možná, ale minimálně poslední 2 roky odvádíš výbornou práci, patříš k nejlepším jakoby zaměstnancům svojí firmy, a přijde za tebou prostě, nevím, majitel nebo manažer a řekne, no, ty vole, jsi super, děláš svou práci skvěle, ale pojď si dát míň peněz, když máš tady kontrakt ještě na 3 roky. Na 2,5. To prostě nikdo by neudělal. Proč by to někdo dělal? To nedává žádný smysl. Ale zároveň chápu, naprosto chápu vedení Barcelony, že to zkusili a pokud ne, takže že se ho pokusí prodat. Ale já nevím, jako v tenhle plat Frenkie mu nikdo nikde nedá. Nikdo. To tomu dají jenom v Arábii, ale v Evropě mu v životě nikdo nedá 700. To je absolutně nereálný. Možno nějaké peníze se přiblíží platovo. Kámo, ne. To není možný. Když vem si, kolik berou hráči jako v Paříži, tak dobrý, máš tam prostě Neymar. Mbappé má 75, Mbappé má údajně 75 v čistom. Také jsou nejnovější zprávy. No a to je kolik? Já to znám jenom na ty týdny. Tak 200 000 týždenně je 10 milionů ročně, ne? Tak jsme to rátali. Asi jo, no. No on má krát 3. Dajme tomu. Že má 30 milionů. Mbappé má dvakrát viac. Na hrubový počet. Aha. Jo, Mbappé má teda 1 000 000 týdně, co píše Peťo, já jsem potřeboval tenhle přepočet, no. No. Což jako je samozřejmě raketa, ale kámo, je to Mbappé. Je to týpek, který ti dá každou sezonu 40-50 bodů. To podle mě jako Frenkie no vůbec není v téhle situaci a já věřím, že oni můžou dát třeba 400. No. A keď si myslíš, 350 000 pre tým ako United by bolo proste reálne. Jo, píšou, že Dembele má skoro 400, no. Takže že věřím tomu, že Frenkie by mohl mít třeba 400, 500, ale nevěřím, že mu dají 500. A 500 je furt o 200 míň, než má teď. To je. Já furt nechápu, proč by to dělal Frenkie. Já chápu, kdyby odešel, hele, někdo mi dorovná plat, dostanu delší smlouvu, když teď má smlouvu do roku 26 a řeknu, hele, pokud přestoupím, někdo mi dorovná plat, který mám, že si ho nechci samozřejmě snižovat a dá mu další smlouvu, tak proč by neodešel? Ale kámo... Jinak podle mě Frenkie je trošku aj v takom dost, v takej podle mě prekérnej situácii, do které se možno dostal tak trošku sám, protože Frenkie, on tam mal aj v minulosti tie fotky s tou Barcelonou a tak. A ja mu verím, že fakt proste dream prestup bola Barcelona. Samozrejme, aj pre mňa by bol dream prestup Barcelona za 700 000 týždenne. Ale to pro mňa taky. Bych bol veľký fanúšek. Yes, ale je tam proste fakt, že tá história, prepojenie Ajax za Barcelona, ja si to viem predstaviť, že proste keď bol malý, že proste sledoval tú Barsu, máš tam to prepojenie holandské, Barcelona, máš tam veľa dôvodov, prečo chlap z Holandska bude fandiť, alebo chlapec z Holandska bude fandiť Barcelone. Hej. Na druhú stranu on vždycky rozpráva o tom, ako tu Barsu miluje, ako tam chce ostať, že to je klub jeho snov a tak ďalej. A potom práve vieš, média to využijú. Že proste, tak on tu rozpráva, ako Barcelona je jeho milovaný klub a tak ďalej, splnený sen. Já bych tady jenom upravil, to nevyužijou média, to využije vedení klubu. Ale i média to tak trošku, vieš, akože... Jo, jako i média, ale... Cítiš tam taký mediálny tlak, lebo vždycky sa hovorí o tom plate. Vždycky sa hovorí o tom plate, že nechce si znížiť plat. Pamätáš si, ako si Braithwaite nechcel znížiť plat? Aký to bol mediálny lynč? Ako to všade bolo na internetu, že on si nechce znížiť plat. Protože to vedení je prostě propojený na média, že jo? No jasné. Tak máš tam ty katalánské, vieš. To je prostě propojený, no jasne. A teraz máš to isté... A teraz máš práve to isté s De Jongom, že opäť tam budeme podľa mňa cítiť zo strany médií taký ten trošku tlak a možno zo strany samotnej Barcelony na to, aby si ten De Jong proste znížil ten plat. A opäť to môže vyvolať aj trošku také negatívnu vlnu alebo odozvu na De Jonga. Ešte v prípade, ak sa... Kámo, za mňa je tohle hlavne ostuda celého klubu. Teď už tady 3 roky prosí hráči, aby si snižovali platy. Je to ostuda, ty vole. Ale tak tam, vieš, ide o to, že De Jong je fakt brutálna záťaž pre klub a neurobilo toto vedenie. Já to chápu, to je ale... Toto vegenie lepí problémy toho minulého. Čo mají robiť? Ne, já chápu. Já s tím jako souhlasím, kámo, ale víš, tady útočit jako na De Jonga, že si nechce prostě snížit plat, když svoji práci vykonává skvěle. Já to naprosto chápal, když se tady řešil Bale, když se řešil Hazard. To byli týpci, co nehráli prostě. Co byli hrozný, nehráli, byli tlustý a non-stop zraněný. A nehráli reálně. Ale kámo, my tady řešíme hráče, který je klíčový hráč jejich záložní řady. Podle mě prostě to není absolutně na místě. Aby jsme byli korektní, často využíváme taky ten plat jako nástroj na komparaci hráčů. A přijde ti, že De Jong prostě hrá to, co hrá Kevin? Kámo, nehrá. Čiže já jako fanoušek bych si prostě povedal, že... Pamätáš si, jako jsme rozoberali, že De Gea berie 400 000 a má plat skoro 2,5 krát větší jako Alisson. A tiež sme to brali ako argument. Čiže ja sa teraz viem cítiť do pozície fanúčika Bara. Som si povedal, že ty vole, tak on tu berie o 700 000 a Kevin má 375. Tak ako čo chce, tak nech ide do prdele. Ja sa viem do toho poradie cítiť. No ja to taky chápu, ale na druhou stranu viděl si, že by vedení nebo média tlačili na to, že De Gea si má snížit plat? Že má moc? Nie. Takže to mně přijde prostě... V Barceloně to dost řeší. Já to chápal v tom covidu. Já to chápal, kamo, v tom covidu. Víš, že prostě dobrý, náročný podmínky, bla, bla, bla. Ale kámo, uběhly, no nevím kolik, uběhly 2 roky a řížme furt to stejný dokola. Víš, od té doby nakoupili hráče za vysoký desítky milionů euro. Vlastně jako ty přestupy jsou ve stovkách milionů euro. Ale urobili to alebo kvůli tomu, že z toho majetku se rozpredalo a tak ďalej. Ne, já to chápu, já to naprosto chápu. Ale na druhou stranu prostě utratili peníze, které se dali prostě utratit líp. To se můžeme samozřejmě bavit. No, takže jakoby víš, že proč by De Jong... Já prostě to furt beru tak, že De Jong je zaměstnanec a podnikatel je ten klub, nebo firma je ten klub. A ten klub zodpovídá za svoje prostě činy. Já vím, minulý vedení, já to chápu. Já tomu jako rozumím, jak to jako myslíš. Ale podle mě tady prostě nepatří kritika na De Jonga. Já naprosto chápu... No bude, ale nepatří. Já naprosto chápu to, že se Barcelona snaží mu snížit ten plat, anebo ho prodat, to naprosto chápu, ale on přece musí dostat odpovídající nabídku. On přece nepůjde do jiného týmu za menší plat, když má 2,5 roku ještě platný kontrakt. Jakože my jsme, víš, že ještě jak to bylo u těch hráčů, jak jsem říkal, víš, v Barceloně to byl třeba Umtiti, nebo v Realu ten Hazard s Bejlem. Byli fakt borci, co nehráli, já tam si to chápal, ale kámo tady. Takže tak, no. Na druhé straně otázka, čo by si chcel hrať v týme, v ktorom vlastne necítíš to, že keď tam vlastne chcú. To už je potom samozřejmě druhý pohled na vec. No, že, OK, na jednej strane si môže povedať, že však dobre, však budú dostávať 700 000. Na druhej strane tu musíme brať aj to do úvahy asi, že chceš hrať ten futbal a asi chceš byť chcený, alebo ako to povedať. To je nejaký môj názor. Ne, určitě, tak ono si to musí to jakoby nějakým způsobem vyřešit, on samozřejmě jako může odejít, jo. Ale víme, že před 2 roky co se udělalo. Prostě no, ale on mohl odejít. A odmítl jí. A to nebylo, že by měl menší plat v United, podle mě. A já mám pocit, že on tehdy ještě neměl tak vysoký plat a oni mu snad nabídli novou smlouvu, ne? Nebo tak nějak to, nebo nevím, jak to přesně. Mně se zdá, že má stále ještě tu... Můžeme se pozrieť, to jsem si... Já mám pocit, že ne, že on právě jakoby... Odmítl United a pak dostal novou smlouvu. A to si nejsem 100% Odmítl United v roku 2022 s tím, že vlastně, doteraz si pamätám, ako Fabricio napísal, že kluby jsou dohodnuté. No, právě no. Na tom prestupe. Že je to na hráčovi. Jo. Neluky. Podpísal kontrakt v roku 2020. Nový. Aha, takže má furt ten stejný. Jo, já vím, kámo, proč to bylo. Protože v Barceloně mají ty klauzule. A jim se zvedá ten plat, on to má i přece Lewandowski. On začal na 20 milionech euro. Ale každý rok se mu to zvedá. Takže proto možná neodešel tehdy i. Protože on věděl, že on sice tehdy neměl 700, protože to bylo skoro 2 roky zpátky, ale on věděl, že se mu to každý rok zvedne. Ako je už tam je nějaká historie, že si pamätám, že ještě mu mali aj něco doplácať vtedy v tom čase, že mu vlastně Barcelona dlžila skrz ten covid a podobně a tu finančnou situaci. Ale tam už to nějakou konkrétně nepamätám. Každopádně odmítol United a Barcelona ho bola ochotná predať. Inak typni si, robil vlastně ten katalánsky denník Šport anketu, že či by vlastně predali De Jonga, zadajme tomu 100 milionů, by prišla ponuka, zbavili by se toho platu. Inak tých 100 milionů vlastně hovorí o tom, že by brutálnym spôsobom vlastně pomohlo Barcelone, protože pamätáš si tie pravidlá rôzne, že môžeš kúpiť iba za 1/4 toho, čo zarobíš, jednu polovicu a tak. Tento predaj by im údajne pomohol k tomu, že by sa vrátili na tú úroveň 1:1. Hej, že prostě 100 milionů je 100 milionů, nejsou žádné čtvrtinky plus ten obrovský plat, prostě můžeš nakupovat za veľa. Fakt Barca by posilnila brutálně. Tak čo si myslíš, koľko percent fanúšikov Barcelony by predalo De Jonga za 100 milionů v lete? Podle mě 95 třeba. Ne, je to daleko méně. 64%. OK, tak to jsem čekal víc, no. 2/3 bych ho za těchto okolností prodal. Protože za takovouhle cenu s takovýmhle platem bych ho okamžitě samozřejmě taky prodal, že jo? Ja si tiež myslím, že podľa mňa strategické rozhodnutie pre Frenkie de Jonga je pre Barcelonu proste najlepšie. Určite, jednoznačne. De Jong je výborný futbalista, ale je proste cenu... nepostrádateľný. No, to ne, ale jakože víš, že kolik, jako více k 70 za ní nikto nedá. No, tam taký 70-80 podľa mňa bude tá reálna hodnota, ktorú tam United dávali pred tými 2 rokmi. No, ja si myslím. No. Jo. Ale to ešte byla jiná situace. Tehdy Frenkie nebyl tak klíčový, jako je dneska. V tu dobu. Jakože byl dobrý, ale nebyl tak klíčový, jako dneska. Byl úplně v pohodě jako postradatelný tehdy Frenkie, takže to je taky trošku jiná situace. Ale já si zase vím představit, že vieš, čítáš ty média a tak ďalej, vieš, že ho chcú predať a tak ďalej. Prostě já si nemyslím, že by Frenkie v nějaké správné hodnotě mali za 100. Mně přijde to prepal, sorry. Ne, to určitě ne, to určitě ne. To jakože určitě ne, no. Za mě 80 je prostě ta cena. To byl přepal, protože no tehdy to byl přepal, že ty prachy by nedal nikdo jiný kromě United, a United nutně potřebovali někoho. Nutně, oni byli v totální jako krizi a nutně potřebovali narychlo někoho, proto ta cena byla tak vysoká. Takže za mě Frenkie jako určitě tu hodnotu jako nemá a ani za ní jako nepůjde. Že takáto situácia s De Jongom, môžete nám napísať do komentára, ako to vlastne vidíte, či by ste sa Frenkie de Jonga vlastne zbavili alebo nezbavili. Ja sa prikladám teda jednoznačne na, že 100 miliónov áno. A to netreba zabúdať, že a keby to bolo 80, tak vlastne ty tomu klubu poďakuješ, lebo ty sa zbavíš tých 80, alebo zarobíš tých 80, ale zároveň ušetríš tých 700 000 týždenne, čo keď si predatáme, to je nejakých 3 milióny zhruba, môžeme povedať v čistom, v hrubom, OK? 3 milióny vlastne za mesiac, čiže ty vlastne ušetríš nejakých 40 miliónov alebo 50 miliónov, keď tam dáme nejaké bonusy a podobne. Na plate. Čiže to je vlastne ako keby celý package, že ty 80 dostaneš, ale 50 ušetríš na plate. To sú nezmyselné peniaze pre Barcelonu. No, nezmyselné peniaze pre Barcelonu, ktoré môžeš normálne rovno obrátiť a poslať za Mbappého. No. Jako to nevím, no můžeš, ale... Skoro můžeš. No, jakože čistě teoreticky, no, jakože... Čistě teoreticky, Já už tu hľadám jedno inside info, mal jsem to připravené na Hero, ale povím ti to, jakože, koľko údajně, teda podle nějakých inside zdrojů, které má The Athletic, samozřejmě odvalávám se na zdroj, koľko ponúkal Real Madrid Mbappému v roku 2022. Podľa tohto zdroja, ktorý nie je nejako bližšie špecifikovaný, mal údajne v roku 2022 získať teda bonus 130 miliónov, to sme na tej úrovni, a plat mal mať 26 miliónov. To je nejakých 500 000 týždenne. To mi príde dosť málo teda. Toto má být ponuka... Tomu platu nevěřím, kámo. Tomu platu nevěřím. To bude nějaký prostě klasický madridský denník, který ti upravuje čísla. Nevěřím, že by Mbappé šel za 500. Mi přijde extrémně málo. No, já se odvolávám na to, čo tu akože mám k dispozici, jo, hej? Chápu, no. Ale není to podle mě jako ani reálný. Ale vieš, akože 130 milionů bonus, Luky, keď si to rozložíš. No, jasně, 130 milionů. Vieš, to je hodně to. Ako ja viem, že plat je jedna vec, ale ten bonus 130 milionů. To nedostaneš len tak, hej, takže chápeš, musíme do toho nejako zarátať, že to nie je, že 26 za rok, ale to je 130 miliónov plus 26 za rok. Plus no jasný, baké bonusy a tak ďalej. No Francii jako... má údajne 75. Po zdaní. No právě, no. Po zdaní, vraj. A to je 75, kámo, to je prostě extrém, že jo. No. Já nevěřím, že by šel prostě na 1/3. Skoro. Také sú informácie, no. Každopádne, ak by sme s týmito informáciami platili, no, tak skutočne môžeme povedať, že jeden De Jong sa približne rovná jednému Mbappému. No to nerovná zase, že jo. Protože ten plat prostě, ten plat je nesmysl, kámo. To prostě by nemělo 26, to je blbost. To fakt, jako, no nevěřím tomu vůbec, že by Mbappé vzal plat 26. I kdyby ten bonus, OK, rozpočítáš ho, ale kámo, ty ten bonus rozpočítáš do 2 let a za 2 roky máš ten bonus pryč, aby si dorovnal plat, který měl teď v Paříži, a máš najednou 1/3 plat oproti Paříži ve svým prime. Jako tomu vůbec nevěřím, kámo. Tak Mbappé s 26 miliony by byl prostě aj tak nejlepší plakeným hráčem. Jako to by bylo. Ale jako jo, kámo, ale to je naprosto samozřejmě, že by měli, no. Ale teraz napríklad počúvaj, ako vychádzam zo zdroja Capology, často to používame ako nejaký zdroj tých platov. Vinícius v roku 2023 podpísal nový kontrakt, to je známa informácia. Vinícius, povedzme si úprimne, minulý roku patril, dajme tomu, do prvej 5-7 najlepších hráčov na svete a proste ťahá Real Madrid koľko už? Odkedy odišiel Ronaldo? No jasne. Víš, aký dostal plat? Kolik? 20 miliónov. Čo má komand, ty vole? Vážne, on má 400 000 týždenia, Luky. A to podpísal v októbri 31. No jasne, to je vlastne pred 3 mesiacmi. Tak aj keby tomu Mbappému dávali 35, Luky, podľa mňa to nie je až tak od veci, že reálne dáva toľko, keď sa pozrieš na tie platy. No ale 35 už je za mňa veľký rozdiel, 35 už je podľa mňa ako veľký rozdiel, no. Tak vieš, keď Troj hovorí 25, tak nemusíme to brať, že je to vyslovene 25, možno to je 30, hej, akože, ale nejdeme do nejakých astronomických čísel, že tu má mať 70 miliónový plat v Reále Madrid, po zdanení a tak. Takže keď vidíš, že proste, keď má fakt Vinicius 20 s novým kontraktom, tak dajme tomu, že má 30 Mbappé alebo koľko. Vravím, to reálne pre Barcelonu, keď takto budeme brať, tak fakt skoro jeden De Jong sa jeden Mbappé. A porovnajme si impact, kvalitu a to všetko, čo kýdá Mbappé a čo kýdá De Jong. To je nereálne. To je úplne iný svet. Úplne iný svet. A akože keď sa opýtaš, keby si tú otázku položil, že... Keby sa spýtal fanúšikov Barcelony otázku, že nie, že či by ste predali De Jonga za 100 miliónov, ale či by ste predali De Jonga, ak by to znamenalo príchod Mbappého, kámo, tak 100% fanúšikov dá. Že 100%. Jo. Jakože za mne je reálnejší, že De Jong plus Araújo se rovná Mbappé. To je podľa mňa ako reálny už. To si myslím, že jako jo. A myslím si, že tahle otázka dokonce někde i kolovala už po internetu. A že na to možná i reagoval Xavi, nebo Laporta, nebo Deko, nebo někdo takovej. Že jestli by prodal De Jonga plus Araúja a kdyby za to dostal Mbappé. A to si myslím, že to už je fakt jako reálný. Ten De Jong se podle mě jako nerovná Mbappé, ale De Jong plus Araújo už podle mě jo. A já kdybych si měl říct, kámo, okamžitě. Bych to bral, okamžitě bych to bral, že bych prodal tyhle dva. No. No, určitě ano. Vravím, podle mě ani, možno to je také, povím, že De Jonga polovica Araucha už je Mbappé, teoreticky. Ale aj klidně to můžeme takto dať a to už jsou, že by ti něco ostalo, povím to tak. A to jsou fakt věci, které prostě už na elektrinu například, víme, že tam byly problémy. A to už sú veci, ktoré fakt, že zvažuješ. Fakt zvažuješ. Takže ten De Jong je skutočne veľmi zaujímavá téma a podľa mňa budeme svedkami toho, že sa to opäť bude riešiť. A vôbec ma neprekvapilo, keby Barca opäť teda tú ponuku prijala reálne a vystavila De Jonga do tej situácie, že proste choď preč. Jo, ja bych sa nedivil. Oni budú rozprávať do médií, že kľúčový hráč, vieme, ako to rozprával Laporta 2022, že ho nechceli predať a tak ďalej. Ale vieme, že realita bola taká, že ho chceli predať. To nikto im neverí, že ho nechceli predať. Nikto im neverí. No jasne, no jasne. Ne, to určite je to ako jednoznačné. Takže do médií to bude také slniečkárske, De Jong srdiečkár, nikdy ho nepredáme, blá, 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 ale príde fakt United s 80 miliónmi a sa to bude brať okamžite. To nie je o čom. A verím tomu, že United príde. Souhlas, no. A ty, když se bavíme o United, chtěl bys De Jonga s takovýmhle platem? Já třeba určitě ne. Ne. Určitě ne. A jaký má mať 400 000? Čo by mal v United, podle mě? Že by byl na úrovni prostě tých najlepších platených hráčov. Takže to je 300 000 až 400 000 týždenne. 80 milionů prostě prestup? Určitě ne. To je prostě další nezmyselný nákup. Úplně, jakože zbytečnost, no. Mbappého, to je jiný. Tomu bych dal raketu, to mi je jedno. A vlastně no, to je hráč, co by nás zkoznil. Ale Frenkie ani ne. A reálně stejně v záloze prostě Frenkie a Kobe by spolu nehráli. No, chápeš, takže vlastně by si musel posadit Kobeho, který patří k našim nejlepším hráčům. Prostě momentálně, víš co. A to bych upřímně, a kámo za hráče, který prostě by stal takovýhle brutální plat. Vůbec. S platem 200, OK, 200 pade. Ale kámo za 80 milionů. No, já bych ho vzal, ale těch 80 je přestřel prostě, no, to je jaký píčovina úplná, no. Ale víš, že on ti za 60 nepůjde. No, otázka je, jak budou pod tlakem, že jo? Jakože víš, že pokud Barca bude pod tlakem, že se bude muset zbavit jeho platu, tak třeba budou muset jít i s cenou dolů, že jo? No, lebo cena dole, že ak bude 20 miliónov alebo 10 miliónov rozhodí o tom, či ho predajú alebo nie, tak sa im ho stále oplatí predať, pretože ten plat. Chápeš ma? No určitě ne. Já bych ho kámo prostě taky nechtěl, no. Jakože za nějaký rozumný plat OK, ale i kdyby měl mít prostě polovinu toho, co má v Barce, tak bych ho nechtěl. Súhlasím. Proč by on chodil 50% dolů, to může zůstat reálně v té Barceloně, že jo? No, samozřejmě, proč by šel do United, hej, to je zase další věc. Proč by šel do United, do horšího týmu, s menším platem, když s tím menším platem by ho okamžitě Barcelona prodala, teda nechala si, a velmi ráda by si ho Barca nechala s tím menším platem, jako jednoznačně. No. Ale to by možno príde nějaký Manchester City, který bude hledat záložníka, víme, že tam je prostě Paketa, je tam na zozname, De Jong by mohl být těž na zozname, Kimmich by mohl být na zozname, a tam De Jong prostě... Ale vieme, že ani proste Manchester City nebude hrať s Barcelonou proste nejaké preteky. Proste to City nerobí. City už, kámo, City to nikdy nedelalo. To je to práve. To je to presne. City to fakt akože nikdy nedelalo. Neurobili to s Maguirom, neurobili to s Paketom, neurobili... S nikým to neurobili. S nikým proste. To je akože oni s nikým nešli do žiadneho souboje. A víš, že u souboje píšťo s Declanem proste vycouvali. No, oni vycouvali, kámo, od Declana. To je neuveriteľné. Prostě řekli, ta cena už je moc, jdeme off. No, jdeme off. A prostě to v City to funguje, kámo, absolutně perfektně. Prostě ten hráč má nějakou nastavenou maximální laťku a když to překonají, tak prostě od toho hráče jdou pryč a vemou jinýho. A není problém. No, a proto to tam taky funguje takhle skvěle dlouhodobě. Tu jí hovoríš, že čo Grealish? No tak ten byl tak samozřejmě. Asi mali asi nastavenou laťku vyšší. No asi jako jo, ale jakože za mě jako Grealish byl samozřejmě úplně jako mimo přestup, ale asi ho chtěli jako tak moc, že měli tu laťku nastavenou jako by jinde, no. Ale... Jiný argument tam je prostě. Ho chtěli, no jako jo, že ho chtěli prostě za každou cenu. To byl hráč, který typičo chceme ho prostě all cost, dokáže nám změnit, nabídne nám něco, co nám nikdo jiný nenabídne. A nemyslím si, že se to nakonec stalo, nebo tak asi přesvědčený, že se to nakonec nestalo. No, kdyby přišel Grealish prostě za 50-60, tak je jako výborný přestup, teďka potom je tu částku furt jako nenaplnil. Určitě ne, v této sezóně tak těž ne, však ani o něm nepočujeme. No, ale jako prakticky to je kámo jediný jako takovejhle přestup, kde si řekneš, že... A vlastně ani u toho Grealishe nešli do souboje prostě. Víš, že prostě, když jsme viděli všechny ty souboje, tak prostě z toho vždycky vycouvali. A co se týče platové politiky, tak tu mají jako extrémně přísnou. No mají. Jakože kámo Haaland, kdyby šel do United, tak má 3× takový plat. Má kámo 3× takový plat, ale v City prostě mu řekli, že mu nedají víc než Kevin De Bruyne. Že mu prostě maximálně vyrovnají plat Kevina De Bruyneho, co byl nejlepší hráč v týmu tehdy. Je i teď, ale jakoby chápeš. Inak chlapci sa vyťahli mená ako Gvardiol, Núñez. Viem, že to sú možno mená, ktoré sa úplne, že Gvardiol sa nepresadil okamžite a tak ďalej. Ale tu treba brať aj v potaz proste nejakú, že je to investícia, je to mladý hráč a proste on tú cenovku reálne mal v tých médiách, v tom svete tých 80-90. To tak proste bolo. Ale nešli proste... Áno, nech by šiel kamkoľvek, ale nešli oni proste, teraz nebol tu Real Madrid, ktorý bol ochotný dať 110 a že by si ty podal, tak my dáme 120. O to nám ide, že proste tá cenovka Guardiola, či s ňou súhlasíme alebo nesúhlasíme, proste bola tých 80 miliónov, mal by tým najdrahším stopérom, City to zaplatilo, zaplatili raketu, zákaz sa im to nevypláca, to je proste fakt, ale tá cenovka taká bola, oni ju zaplatili, ale nešli tu teraz ako ako Chelsea a Caicedo, že Chelsea odmietala zaplatiť, myslím, 90 miliónov za Caiceda, potom Liverpool vypálil 105, tak oni dali 110. Alebo nejak takto to bolo. Hej, že na takéto hry oni velmi nejdou. Jo. No vůbec, no. A to stejný i ten Núñez, jo. Prostě samozřejmě on se zatím jako vůbec nechytil, zatím vypadá jako totální flop, ale oni se s nikým jako nepřestřelovali o jeho jako cenu. Přišel z nějakých 50 nebo něco takového, ne? 55 asi. No jo. A to je normálna cenovka za hráča, prostě, víš, no, Premier League. Úplně, no, prostě, jakože to hráč, který jako jde v rámci Premier League a za mě to taky nebylo jako vůbec mimo. To, že se jako zatím neprosadil, tak to je prostě fakt, jako na to není jako co říct, ale nešli s ním do žádného souboje, nedali mu nějaký extrémně přestřelený plát a tak, no, takže v tomhle to City podle mě funguje jako fakt dobře, no. Luky, aby jsme trošku tak dali tu atmosféru do té úrovně Ligy majstrov, ktorá nás čaká, budeme to aj vlastne útorky, stredy streamovať, posnažíme sa, aby Rozkecano vyšlo v útorok, ale vlastne Ligu majstrov budeme streamovať a tak ďalej. Tak len také úplne krátke preview, vlastne tento týždeň sa stretne Kodaň zo City, Lipsko z Realom Madrid, Lazio s Bayernom Mníchov a PSG so Sociedadom, to je vlastne program na útorok a stredu, ďalší týždeň máme ten zbytok. Tak len tak vo všeobecnosti, ako to vidíš aktuálne v Lige majstrov, s akou formou tam tie mužstva idú a koho možno favorizuješ? Jo, musel bych to mít asi před sebou, jakože nevím, asi bych nešel, kámo, pojďme asi spíš to potom zhodnotit, jak to dopadlo, protože minule jsme to nějak rozebírali, jsme u toho strávili půl hodiny. Já jsem se tam vlastně pýtal taky, že by se vám povedal taky tip prostě na to, že nemusíme tu rozoberat zápasy, ale... A já ti dám tip, no, tak jenom po jednom. Máš chat na Discordě našom? Jo, Discord mám, no. Tak pošlem ti tam je vlastně celý program. Já tu nechcem rozoberat konkrétně zápasy, ale... No jasný. Že ako to vidíš, možno s aktuálnou formou, možno natipujme 8 finále, alebo tak a... OK, to můžem klidně, no. Tak jo, City, Kodaň, City, Lipsko, Real, Lazio, Bayern, Paříž, Sociedad, Paříž, no, jakože ano, no. Atletico, Inter, PSV, Dortmund, tam Dortmund, ale to PSV jako je dobrý letos, no. Porto, Arsenal a Neapol, Barca, myslím si, že bude dál Barca. Takže bez prekvapenia v Lige majstrov. Postupia favoriti všetci. To se nikdy nestane. No, jako to samozřejmě se nemusí jako stát. No. Se nikdy nemusí stát. No. Jako tak je jasný, že mi nevídou všechny zápasy, že jo? Tak jako kdyby to vyšlo, tak sázím každý týden a jenom vyhrávám. No právě, tak, jako... no právě. Inak taký ten najzaujímavejší zápas, pre mňa Neapol-Barcelona, to môže byť hodne top. A keď vieme, že oba týmy sú v kríze, ale to môže byť také celkom zaujímavé. Takže uvidíme, ako ja, nejako takto som to natipoval približne, aj ja o tom budem robiť video na svoj účet, vyjde vlastne v útorok, ale celkový víťaz, Luky, ja som niekedy v decembri povedal, že proste, že budem taký, že nekonvenčný a že proste celkom tam tedy válil někdy začátkem decembra Arsenal, tak jsem tam prostě drbol Arsenal, že vyhrá. Zaklasikem stále ten svůj typ, že Arsenal. Jo, tak to já jsem furt z tvýho typu taky, za mě City, no. Ale... Tak já jsem to říkal už jako na začátku, za mě jako když se podíváš, tak ten tým je prostě nejlepší. Jako neříkám samozřejmě výstové typovat, prostě vítěze je složitý, ale... No jasné. Kdybych si měl jednoho vybrat, tak favorizuju City. Ako ja svoj typ budem meniť proste po štvrtfinále určite, ale stále sa budem držať toho, že fuck it, proste Arsenal to vyhrá. Proste Kai Havertz, specialista na finále a rozhodne a ideme. No, ja som Team City. Specialista. To dáva zmysel, ako to dáva zmysel proste typovať na City, tam asi ten kurz bude aj najnižší proste. Tak jako jasné, no, jako právě proto to tam jakože mi to jako dává smysl, no. No, dobré. Takže Liga majstrov streamujeme na Discorde. Ak ste na Hero nie ste na Discorde, tak urobte. A ak nie ste na Hero, tak tam choďte. To bolo celkom premyslené z mojej strany. Yes, je velký taktik, ty má. Něco jak Tuchel, jsi specialista na Hero. Specialista na Discord. Špecialista na Discord. No a ideme teraz vlastne na našu Hero časť, tam sa budeme venovať ešte tým... Tu básničku. Tu máme básničku, máme tam populárne fejkové správy o modrých kartách a potom nejaké ďalšie veci. Takže Ideme na Hero a Luky, ty to chceš ukončit básničkou? Alebo básničku necháme na Hero. Pojďme ji dát na úvod. Na úvod Hero. Dobre. Takže... Tak jo. No a zároveň streamujeme na... streamujeme zápasy, že jo, na Discordu, hrajeme manažera, takže pro ty z vás, kdo hrajete rádi manažera, určitě jako přivítáme nový elitní hráče. Máme tam kariéru za Crystal Palace, kde hledáme nový talenty, kdo se ukáže jako velký talent a jako elitní hráč, tak ho vezmeme i do naší nějaký online kariéry, takže furt hledáme mladý talenty, my to teďka drtíme. A zajtra si budeme streamovat manažera, nemáme tam útorky, hráme. Jo, můžem určitě, no, můžem, 100%. Takže a my začneme... plánujeme cestu do Indie tankom. Yes, cesta do Indie, ty vole, tam se dějou věci, ty vole, tam jako zjistíte fakt, vole, všechno, jako za mě je ten Discord jako fakt super. Takže budeme rádi, když dorazíte, přijďte za náma a my už jdeme na Hero. Zatím ahoj. Čau tě. A ešte keď sme pri tej debate. Videl si najnovšie vyjadrenie. Myslím, že to bol Adebayor na Rosického. Takže jako já bych radši investoval do toho, že pojďme jim dávat prostě školení. A řešit ty věci. Někdo udělá chybu, tak vole, jak mají hráči videomeeting, tak měl mít i rozhodčí videomeeting. Jsou věci, které by se měly řešit a vysvětlovat jim, že kdy ta žlutá je, protože oni to podle mě neví, oni prostě udělají chybu a nikdo jim nic neřekne. No to nevadí, jedem dál, příští týden jdeš znova. Chápu, asi tak, souhlasím, jo. Jakože za mě asi ideální scénář, kdyby to bylo, že z 20 týmů v každý lize, v první se stupuje 5, v druhý se stupuje 5 a ve třetí se stupuje 10. Jsme na Hero, Vilko jde pít a já vám jdu přečíst básničku. Takže.